Pan Odvárka je tady, tak se podíváme tady na novinky, protože máme Vánoce, tohle je moc roztomilý. Milý Ježíšku, nechci tě obtěšovat a tak jsem se rozhodla, že mi můžeš přinést, co chceš, mám tě ráda, i když jsem s tebou nic nezažila. Už taková moderní slečna. Svět obdivuje vánoční Prahu, podle CNN má jedny z nejkrásnějších trhů planety. No to věřím, to má totiž díky právě těm památkám. Přiznejme si, ty jsme my nestavěli, ty jsme zdědili. Jsou krásný a tam patří i Pražský hrad. Měli bychom udělat maximum pro to, aby lidi z celého světa si to mohli přijet prohlídnout. Tohle je dobrý, píše to Darina Sokačov, to je důležitý. Dělám uklízečku v nejmenovaném hotelu a mám na prodej trenky Calvin Klein, Justina Biebera, které nechal v koši hotelového pokoje. Největší nabídka bere foto do zpráv. Časopisy pro dospělé najdete v knihovně pro děti. Jednoduchý český pokyn. Tady, tohle máme tady to hobby pana Forejta, šéf radního protokolu, jak je na tom ostatní partička, to nechci domýšlet, píše Jiří Sedláček. Já taky ne. Tohle je hezký takový přání. Tak běžte, já počkám tady, říká Mikuláš. Životní etapy muže. Nejdřív věříš na Mikuláše, pak nevěříš na Mikuláše, pak děláš Mikuláše a pak vypadáš jako Mikuláš. Netisknout nejsou tonery. Až budou, budou. A prosím vás, klinická, imunologická, alergologie, hematologie a transfuziologie, to je na Slovensku, MUDr. Monika Drakulová. Nemusí to být. Pacient může znervóznět, i když ta madam za to nemůže. Tak, to by bylo všechno.